Tohle je odpověď na otázku muže, který mi napsal. Mám k vám dotaz, a jsem ve vztahu 9 let a momentálně je vztah v těžké krizi, která vyvrcholila až nevěrou mojí partnerky, u které jsem ji nachytal. Teda přímo k aktu prý nedošlo, mi tvrdila, protože jsem našel chlapce s hlavou v klíně mojí partnerky. Následovalo, že jsem chlapce vyprovodil řádným výpraskem. Poté jsem odjel do Itálie, kde jsem i nyní, abych si urovnal myšlenky. Tady jsem narazil na vaše stránky a zkouknul všechna možná videa. Poté jsem se zamyslel, že si nesu trauma asi z dětství, kdy se otec zrovna hezky nechoval k mámě. Nebyl jí teda, ale slovně byl na ní docela ostrý. A to i já pozoruju na sobě, že se tak k mojí partnerce chovám taky, bohužel. Dost mě to trápí, že jsem na ní hnusnej, ale nevím, jak si pomoct. Dále se mi v životě stalo, že mě křivdně obvinili a strávil jsem neoprávněně 5 měsíců ve vazbě. Soud jsem sice vyhrál, ale trauma zůstalo a já se citově strašně uzavřel, protože mi to zničilo 10letý vztah před svatbou. Od té doby neumím projevit city k ženě. Chovám se chladně, odtažitě, i když ji neskutečně miluju. Vyústilo to v to, že jsme na hranici rozchodu, protože nevíme, jak spolu šťastně žít. Zajímalo mě, zda přepis limbického otisku by mi dokázal pomoct a uzdravit tyhle šrámy z minulosti, které mě neustále dohání. A poté bych chtěl partnerce navrhnout seminář na záchranu vztahu, který mě velmi zaujal. A až se vrátím, chtěl bych, aby to video viděla se mnou, i když znám asi její odpověď už dopředu, tak snad to dokouká se mnou celé, aby jsme si mohli podstoupit seminář u vás. Já moc děkuju za tenhle e-mail a dotaz a vlastně to byl i moudrý krok z mého pohledu prostě poodstoupit a podívat se na to celé z takové té ptačí perspektivy, z nadhledu. A v tom psaní vnímám hodně vhledu, hodně uvědomění i v tom smyslu, aha, tak tohle jsem teda po. A chápu, proč ten vztah tím trpí a chci to nějakým způsobem změnit, což je úžasný krok ke změně. Tak jaký by mohly být ty další kroky? Přepis limbického otisku jednoznačně je to téma, které hodně hýbe tím, jaké v sobě máme vnitřní nastavení a hodně pomáhá uzdravovat různá naše bolavá témata a zranění, která si neseme z dětství, od rodičů, ale i z těch dalších událostí našeho života. Současně musím říct, že přestože to může přinést velké změny a opravdu od hodně lidí mám zpětnou vazbu na přepis limbického otisku, že to byla opravdu jízda, že to jako způsobilo hodně a je to co říct, protože přepis limbického otisku je takový půldenní workshop, který začíná v 5 hodin v podvečer v té příští verzi, která bude 3. října v neděli a trvá do zhruba 9:30 hodiny večerní. A opravdu může to být hodně silný prožitek, který vede k hodně uvědoměním a změnám vnitřním. Současně bych od toho nečekala, že to změní celý život na všech frontách a vlastně k těm hlubším vztahovým změnám je třeba zpravidla víc kontinuální práce. S tím, že určitě jsou prožitky, které můžou být takovým nahozením směru. A mezi ně patří přepis limbického otisku, jednoznačně tam patří kurz pro páry, retreat pro páry, který může pomoct hodně věcí zahojit a přenastavit a dát páru do ruky nástroje, jak to dělat do budoucna jinak. A pak je to pochopitelně otázka toho ukotvování v každodenní praxi. Ale ten retreat, přestože je to zase docela krátký formát, víkend, může opravdu vyčistit a proměnit velmi, velmi mnoho. A pak dám ještě další doporučení a to udělám za chvilku, protože jsem v souvislosti s tou otázkou chtěla zmínit i to, že partnerka nebo obecně ženy, které si najdou jiného muže, velmi často ta motivace tam bývá podložená nějakým emocionálním hladem. Jo? Že vlastně ten partner milenec té ženě často zprostředkovává
nejenom sexuální vyžití, pokud tam je, ale po čem bývají ženy hladové, je často porozumění a taková emocionální podpora. Bývá to to, že on je tady pro mě, on mě vnímá, on mě slyší, on mě cítí. A to je v podstatě to, na co hodně reaguje žena a co jí pak otevírá i sexuálně. A tím pádem z pohledu muže, jehož žena si našla milence, tak ta otázka je vždycky, aha, takže kde já jsem tu svoji ženu neviděl, nevnímal, necítil, nepodpořil, kde ona strádala emočně a jak to můžu začít dělat jinak, pokud ještě není pozdě. Tak tohle bývá častá otázka, kterou vlastně je potřeba se na ní podívat a aktivně na ní hledat odpovědi. A ve výsledku ta žena volá po pozornosti, aby on si mě, ten můj muž, všímal. A tam často právě bývá ten lék v tom vnímání, naslouchání, citlivosti vůči jejím potřebám a naslouchání jejím slovům a tak dále. Co bych doporučila ještě dál, je třeba i můj online kurz Jak uspokojit ženu, který se dá poměrně rychle projít a najít tam hodně vhledu k tomu, co žena potřebuje. A ten kurz je zamířený na to, jak uspokojit ženu sexuálně, nicméně je hodně ukotvený v každodenním životě, protože ženská sexualita začíná v každodenním životě a je tam hodně věcí, které vlastně potřebují být nasyceny k tomu, aby se ta žena sexuálně odevzdala, a k tomu směřují ty praktické kroky, které popisuju. No a v neposlední řadě, co bych hodně doporučila pro takovou jako hlubší změnu a transformaci, protože ten kontext dotazu mi ukazuje, že v podstatě ta krize, která se projevila tou nevěrou, je takovým ukazatelem na potřebu hlubších životních změn a hlubších léčení těch zranění, ke kterým v životě došlo. Jak na té osobní úrovni, tak na vztahové úrovni. A k tomu bych doporučila 10denní výcvik celostní smyslné masáže Core Touch. A my jsme to nazvali Core Touch, protože to je dotek, který jde až do jádra. A není to pouze dotek na těle, je to i dotek na duši. A proto tenhle program je transformační, protože on nás hlubokým způsobem spojuje se sebou sama, když k tomu dochází. Tak se i aktivují různé zkušenosti, které nás odpojovaly od sebe sama. To jsou ty různé bolesti, ke kterým v našem životě došlo od dětství, přes dospívání a tak dále. A to z nás vlastně dělá lidi, kteří jsou víc v sobě ukotvení, kteří jsou napojení na svůj vnitřní zdroj, dovolí nám to víc otevírat srdce v našem životě i v tom partnerství. A v neposlední řadě nám to umožní porozumět naší vlastní sexualitě a našemu tělu v mnohem širším kontextu. Protože takovéto konvenční pojetí sexuality je zaměřené prvoplánově na to vzrušení, orgasmus, erotogenní zóny, stimulaci, což jsou všechno perfektně jako důležité dovednosti. Nicméně naše sexualita je mnohem hlubší, je provázaná s naší životní historií, je provázaná s našimi emocemi, je provázaná s naším každodenním životem. A proto je velmi, velmi důležité, aby jsme věděli, že naše sexualita vždycky funguje v kontextu mnoha dalších událostí a opravdu to není jenom o tom najít návod na vzrušení. A to je možná taková ta špička toho ledovce nebo třešinka na dortu, ale a to je na tom krásné, ta vědomá práce s tělem a sexualitou nám poskytuje prostor pro takové hluboké sebepoznání a tím pádem pro nalezení vlastní síly. A je to zkušenost, která nás posiluje každého samostatně a díky tomu posiluje i ten prostor v tom partnerství. Tak to jsou moje doporučení a určitě chci říct, že ta uvědomění, která v tom e-mailu, co mi došel, čtu, jsou
úžasný odrazový můstek. Nejhorší je, když nám končí vztah a my vlastně ani nevíme proč. Ale když už tam jak kdyby docvakne to, aha, tohle jsem přehlížel nebo přehlížela, tohle jsme neviděli a tohle jsme zanedbali. A už tam jsou ty vhledy, co všechno tam chybělo a ještě tam není rovnou ta znalost toho, no jo, ale jak to mám udělat jinak. Když už tam jsou ta uvědomění, tak to jsou ty první kroky k tomu, abychom najednou začali objevovat nové možnosti, nové alternativy a začali jinak žít. A ta změna se pak projeví dobře nejenom ve vztahu, doufejme, a musím říct, že někdy už i v tom vztahu je pozdě, ale nikdy není pozdě začít se učit a ty změny nebo ta uvědomění pak vedou k větší kvalitě života celkově, nejenom v oblasti vztahu. Takže je to cesta, která určitě stojí za to a svým způsobem nemáme na výběr a to sebepoznání jde skrz to, že se otevíráme v sobě i tomu, co nás v životě bolelo, co nás zraňovalo, co bylo třeba i nespravedlivý a že předtím nestrkáme hlavu do písku, nezaháníme to workoholismem, rozptilováním se a podobně, ale vlastně si dovolíme prožít to, co je součástí našeho životního příběhu, současně to pustit a zamířit tu svoji životní sílu směrem k tomu, co chceme žít, co chceme vytvářet. A ty životní krize jsou v tomhle ohledu i darem, protože když se máme hodně dobře, tak nám vlastně, jak se říká, neteče do bod, nemáme chuť cokoliv dělat a v tom smyslu nějaké změny. A ty krize jsou darem v tom ohledu, že nás můžou upozornit na to, co jsme neviděli, co jsme přehlíželi a nasměrovat nás k mnohem hlubší kvalitě života, který nám dává větší smysl, který nám přináší víc uspokojení. A tak já moc přeju a doufám, že i tahle krize, o které pisatel psal, bude mít mnoho dárků do života. A nejenom v tom vztahu, ale celkově. A všem, kdo jsou v nějaké podobné situaci, moc držím palce. Ty zdroje, o kterých mluvím, přepis limbického otisku, retreat pro páry, 10denní výcvik, kortač, všechny informace najdete na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se moc hezky a budu se těšit zase na viděnou.